úspěch pro mě znamená, že člověk možná dělá ty věci dobře, že dělá dobře, ví za svou ekonomiku, ví za svou peníze, ví za svou lidi, kteří rádi chodí do práce, usmívají se. Když se podívám za 30 let existence naší firmy, tak bych dokonce si neskromně měl představit myšlenku, že ti lidé chodí do práce spokojení, že jsme dosáhli velkých věcí. Děláme do Airbusu spoustu věcí, do průmyslu, který je high-tech, sofistikovaný. Prostě za mě ten úspěch je dokázaný tím, co jsme všichni v té firmě za těch 30 let odvedli za tvrdou práci.